Vídeň. Vídeň získala po deváté v řadě titul města s nejvyšší kvalitou života na světě. Praha je až 69. Tak se na to podíváme. What do you think makes Vienna the most livable city in the world? Vienna is a very green city, and although Vienna is growing, we have this aim of 50% of the city should be green spaces. So whenever we are building new houses, we look at it that 50% of the spaces is green space. Vídeňáci mají na svém městě rádi, že je tak čisté a uklizené. Parky, ulice i MHD. Laviček ve veřejném prostoru není nikdy dost. Chodník tady neblokují zbytečné slouby, protože lampy visí na lanek natažených mezi domy. Díky tomu restaurace můžou mít na chodnících zahrádky. Can you tell me what is your focus now in Vienna? We have a very strong tradition in Vienna with affordable housing. 60% of people in Vienna live in subsidized flats or city-owned flats. So we are building new flats all around the city, and at least 60 to 80% of the new flats are subsidized by the city and built by the city. Vídeň je známá svým relativně levným bydlením. Město vlastní celou řadu bytů a díky tomu může přímo ovlivňovat jejich cenu. Tohle je Brownfield, bývalé nádraží, na které město staví celou novou bytovou čtvrť, včetně školky. Upravili tady územní plán tak, aby budovy po okraji mohly být vyšší. Díky tomu se uvolnilo místo pro centrální park, tak aby byla zachována poloviční plocha zeleně. Našlo se tady místo i pro komunitní zahrádku, takže si můžete vypěstovat zeleninu přímo před domem. Praha není tak odlišná od Vídně. Máme podobný počet obyvatel, společnou historii a neležíme tak daleko od sebe. Podle mě stačí jen málo na to, aby Praha dohnala Vídeň v tom žebříčku. Jsme na prahu změny.